Děkuji vám za trpělivost tady. Nečekal jsem, že tady nepůjdou dva monitory, takže jsem se, že když prezentace bude online, že to bude všechno fungovat, ale evidentně ne. Takže začneme, ale akademickou čtvrthodinku jsme stihli, takže o minutu přesně. Takže děkuji za představení, ještě jednou, já se jmenuji Ondřej Stuchlík, jsem z firmy Datamol a jsem Big Data Software Engineer, to znamená, jsem zodpovědný v Datamolu za efektivní paralelizaci algoritmů machine learningových, data miningových a za efektivní využívání cluster computingu. Tak a dneska bych vám chtěl ukázat takovou, řekněme, case study, jak jsme iterativně vyvíjeli numerický solver. Takže není to jenom představení toho finálního řešení, ale i jak jsme k němu postupně dospěli, protože řekněme, po cestě jsme narazili na spoustu zajímavých problémů, který si myslím, že se dají obecně použít i jinde a na spoustu zajímavých technologií, tak bych vám je chtěl ukázat a nechci je dávat jenom takhle jako bez kontextu, takže tenhle ten use case nás tím jako hezky provede, aby to bylo navázané na nějaký konkrétní příklad. Takže jak to bude vypadat? Nejdřív si ukážeme, co je to základní numerický solver, abychom věděli, vlastně na čem budeme stavět, co chceme paralelizovat. A pak si ukážeme tedy, jak to pomocí MapReduce paradigmatu tohle základní řešení sparalizujeme. A budeme si ukazovat, jak iterativně lze to řešení vylepšovat. A během toho si budeme ukazovat nástroje na language interoperabilitu, které jsme při tom použili. A pak teda nějaká poslední verze, kterou máme, jak by se to dalo ještě dál vylepšit, wrap-up a pak doufám, že bude nějaká diskuze, otázky a tak. Takže nejdřív něco v rychlosti o Datamolu. Takže jsme tady zlatý partner fakulty, jak už bylo řečeno. Dáváme tedy studentům semestrální práce, bakalářské práce i závěrečné práce. Takže kdo se zajímá o machine learning nebo obecně umělou inteligenci, tak je možný nás kontaktovat. A co je teda novinkou, tak příští semestr tady budeme mít kurz, který se jmenuje distribuovaný data mining. Bude teda sice otevřený jenom pro jednu paralelku, protože je to první běh, tak nemáme kapacity úplně to otevřít jako large scale, ale doufejme, že v příštích semestrech to rozšíříme. Tak a už jenom v krátkosti o Datamolu, co teda děláme, tak jsme vlastně partnerem klienta od začátku, když chce dojít vlastně k nějakému řekněme AI-driven přístupu, nebo chce nasadit do produkce nějaká řešení, která jsou založená na umělé inteligenci, tak už jsme zjistili, že nejde jenom přijít ke klientovi, nasadit umělou inteligenci a všechno to funguje. Je potřeba podporovat vlastně tu cestu k tomu, aby ten klient mohl tu umělou inteligenci používat produkčně od začátku, což je od sběru dat, od sběru dat přes nějakou základní analýzu, základní vizualizace a postupně teda přes machine learning, optimalizaci až k nějakému produkčnímu nasazení. Tak, a teď už teda, asi teda popřehazuju slajdy zase. Takže teďka už k té definici problému, na které se budeme ukazovat všechny ty přístupy, které tady chci ukázat. Jo. Takže zadání je vytvořit systém, který umí řešit soustavy nelineárních algebraických rovnic s tím, že ty soustavy rovnic můžou mít, řekněme, až stovky rovnic třeba. Může to být systém o 500 rovnic, dá se to samozřejmě rozšiřovat na ordinary differential equations, dají se tam fitovat parametry, ale to dneska dělat nebudeme. Takže základem je, dostanete systém nelineárních algebraických rovnic, velký systém a potřebujete ho vyřešit. Tak jak takový systém může vypadat? To je vidět třeba tady. Tohle je třeba zrovna nějaký výňatek ze systému, který popisuje chemická ekvilibria. Je to trošku upravený, ale v podstatě to, čeho je potřeba si tady všimnout, je, že to jsou
teda algebraické rovnice, které můžou obsahovat základní aritmetické operace, sčítání, násobení, dělení, můžou tam být nějaké logaritmy, exponenciální funkce. Takže v podstatě všechno, co si dokážete představit, nejsou to jenom jednoduché lineární rovnice, ale ty výrazy opravdu tam můžou být i složitější. Takže takhle může vypadat třeba zadání třech rovnic z těch nějakých 500, které dostanete na vstupu. Můžete si představit, že dostanete takovýhle soubor, kde jsou popsané ty rovnice a je potřeba je vyřešit. Tak a k čemu se to může taky používat, abyste věděli, kdybyste to někde chtěli použít, k čemu se vlastně tohleto řešení takovýhle velký soustav rovnic používá. Tak jednak je to simulace procesů industriálních, může to být třeba v chemickém průmyslu, když dostanete, máte nějaký systém, a tady mám možná i ukázku, můžete mít nějaký chemický systém popsaný a ten systém se jste schopni popsat pomocí systému rovnic, tak můžete nějak trošku informovaně říct, jestli třeba vám, jaké bude nějaké pH výsledného roztoku, když do nějaké té zkumavky dáte určité poměry těch chemických substancí. Tak to se dá třeba spočítat, můžete predikovat, jak říkám, jaké bude pH, můžete predikovat, jestli vám vybouchne laboratoř, nebo jestli to přežijete, takže nemusíte dělat úplně jako neinformované hledání, co, jakou směs můžete namíchat, ale můžete to dělat, řekněme, trošku informovaně. A podobný příklad může být třeba metabolic engineering, tak tam zase, to je takové docela horké téma, dá se třeba měnit genetický kód bakterií tak, aby se změnil metabolický cyklus nějakých látek, které oni zpracovávají. Třeba kvasinky zpracovávají cukr na alkohol a vy byste chtěli, aby z toho nepadl alkohol, ale zlato, jo, to přeháním, ale můžete chtít prostě ten metabolický cyklus nějak změnit. Můžete to dělat buď jako náhodně, že na tu bakterii posvítíte UV zářením, ona změníte nějakou část DNA a ten metabolický cyklus se změní. A nebo to můžete dělat nějak informovaně, to znamená, že ty procesy, které v té buňce probíhají, dokážete zase popsat nějakým systémem rovnic, pak ten systém můžete vyřešit a dokážete zase nějak informovaně říct, jak by bylo dobré třeba to DNA změnit, aby se ten metabolický cyklus změnil tak, jak vy chcete. Tak to je jenom motivace, opravdu těch aplikací je hodně. Všechno, co se dá prostě matematicky namodelovat a chcete o tom modelovaném systému potom prediktivně něco předvídat, tak k tomu se to dá použít. Tak, já si zase tady přeskáču na slajdy. Tak. Jaký jsme zvolili software engineering approach? Abyste věděli, co vlastně je ta motivace, jaká byla ta motivace, proč ten vývoj takhle probíhal. Takže chtěli jsme samozřejmě vyvíjet iterativně, to znamená, víte, že to je základ dnešních všech, nebo je to základ téměř všech agilních metodik, mít co nejrychlejší otáčky, co nejrychleji dodávat nějaký jako minimální produkt, tak abyste co nejrychleji získávali feedback. Takže nikdy jsme nechtěli udělat to, že bychom rok něco vyvíjeli a pak zjistili, že je to špatně, že jsme vlastně chtěli něco jiného, takže jsme chtěli vždycky postupovat o těch nejjednodušších řešeních k těm složitějším, takže to tady uvidíte. A pak takové okřílené pravidlo, že premature optimization is root of all failure, takže nechtěli jsme dopředu optimalizovat něco, co třeba nebude potřeba optimalizovat. Takže proto je to řešení takové iterativní. Tak a teďka jednu organizační poznámku. Ta v té přednášce mám, nebo snažím se tam mít nějaké konkrétní ukázky zdrojových kódů. Kdybyste tomu někdy nerozuměli, tak se hnedka ptejte určitě. Nebo to platí obecně pro tu přednášku. Je nás tady pár, takže když čemukoliv nebudete rozumět, tak budu rád, když rovnou zvednete ruku a zeptáte se. Abych vás někde v průběhu té přednášky nestratil, abyste to opravdu dokázali sledovat celou dobu a tím pádem si z toho něco odnesli. Takže mám tam i dost ukázek zdrojového kódu. Je to z toho důvodu, že já třeba osobně, když vidím nějaké řešení, tak si to nejlíp představím, když vidím jako zhruba, jak to je napsané. Přijde mi to, že je nejlepší konkrétní příklad, ale pokud to někomu nebude vyhovovat nebo nějakou tu syntaxi nebudete chápat, tak se určitě ptejte.
Tak, takže jak vypadá nějaké základní numerické řešení? Kdybyste někdy potřebovali řešit soustavy rovnic a těch rovnic bude, řekněme, já nevím, 40, 50 a nebude vás pálit, že to řešení bude trvat třeba, nevím, 10, 20 vteřin, tak vůbec nemusíte žádnou paralelizaci dělat. Tak jsou tady knihovny v Pythonu, třeba tady jsou to knihovny, které se jmenují, jsou v balíku SciPy. A vy vlastně, když jste schopný ten systém těch rovnic popsat nějakou takovouhle funkcí, tohle je Pythonovská funkce, popisuje takovouhle soustavu rovnic. Jo? Takže tohle je nějaká jednoduchá soustava rovnic. Tady to jsou zrovna dvě rovnice o dvou neznámých, v praxi budete mít 200 rovnic o 200 neznámých. Tak, no a vy tu soustavu převedete na takovýhle výraz, to znamená, že všechny ty solvery jsou v podstatě optimizery, který berou tuhle tu funkci. To funkci si můžete představit něco jako cost funkci, to znamená, čím je menší její hodnota, tím lepší. A tady vidíte, že ta rovnice je vyjádřená vlastně jako jednoduchý výraz. Tady vidíte 10 minus 12 lomeno a, přičemž ty proměny, které jsou v té rovnici, tak si akorát převedete na indexy do vstupního pole, které tomu systému předáváte, a vracíte takzvanou residual sum of squares, je celkový výsledek, ale na každém tom řádku vracíte vlastně hodnotu téhle té funkce. Když a takhle pak může probíhat to řešení. Jo. To bude možná nejlepší to ukázat na tomhle tom příkladu. To znamená, ten solver, co dělá, tak on volá tu funkci, vlastně ten, jo, pardon, tady je fun a má tam být subsystém. To je špatně, tady má být subsystém. Takže volá ten subsystém rovnic a jakoby odhaduje ten solver, jaké bude to řešení. To znamená, tady ten solver odhaduje, že hodnota toho kořene A bude 3 a hodnota kořene B bude 4. A ta funkce mu vrátí vlastně chybu každé té rovnice a nakonec se spočítá právě suma druhých mocnin, takže 8 na druhou je 64 plus 2 na druhou, takže 64 plus 4 je 68. Jo, a ten solver takhle iteruje, pak zkusí nějaké další řešení, samozřejmě ne náhodně, ale iterativně, teda informovaně, takže zkusí třeba řešení 4,5, vidí, že residual sum of squares je 8, pak zkusí řešení 4,7, výsledek je 0,0, to znamená výsledná sum of squares, residual sum of squares je menší než nějaké epsilon, to znamená, že je řešení nalezeno. Můžete si to takhle představit tím pádem, to, co si tady budeme ukazovat, na jakoukoliv matematickou optimalizaci, kde jste schopní vyjádřit vlastně tu cost funkci nějakým takovýmhle způsobem. Jo, ale tady v tom, máte k tomu vlastně nějaký optimizer, který je schopný takovýhle optimalizační problém řešit. Obecně se dá říct, že se tenhle přístup hodí na všechny optimizery, které můžou uváznout v nějakém lokálním minimu a u kterých je tím pádem vhodná nějaká restart strategie, což je to, co tady budeme dělat. My víme, že tenhle ten solver, když takhle zavoláte ten solver, tak jako velmi často nenajdete to řešení. Je potřeba, protože ten solver konverguje a většinou se zasekne v nějakém lokálním minimu. Takže se to řeší tak, samozřejmě, že se ten solver spouští vícekrát. Třeba tisíckrát spustíte ten solver a zjistíte, doufáte, že jednou z těch tisíci řešení jste začali hledat v takovém bodě, aby ten solver konvergoval ke správnému řešení. Takže obecně, když máte takovýhle optimizer, tak se dá tímhle způsobem paralelizovat. No a pak tady jsou nějaké pomocné vlastně knihovny, to znamená, vy když dostanete ten systém takhle v textové formě, tak samozřejmě nechcete ho nějak jako ručně přepisovat do toho Pythonu vždycky, abyste mohli ten problém začít řešit. Takže jsou na to knihovny SymPy, Symbolic Pi, které dokážou vzít, jakoby naparsovat ten výraz, který tady dostanou, a dokážou z něj vlastně udělat tohleto under the hood. Tím, že zavoláte nějaké lambdify, tak opravdu tady dostáváte funkci, která je volatelná se vstupním polem. Jo, takže co je potřeba si z toho vzít, je, že nemusím psát žádný tady pár set těchto rovnic, pustím na to SymPy a dostávám vlastně ekvivalent tohohle z toho takového systému. To znamená, ten SymPy mě dokáže opravdu z toho vstupního textového souboru udělat cost funkci v tuhle chvíli.
Tak. Jo, on mě tady bude usínat tenhle ten počítač. To je dobrý. Takže říkám tomu tady subsystém, někdy tomu budu říkat fitness funkce nebo kost funkce. Budu se snažit být nějak konzistentní, ale když bych nebyl, tak se klidně ptejte, když by to nebylo jasný. Tak, můžeme dál. To znamená, první řešení, který máme, tak je použití paradigmatu MapReduce, to znamená přes MapReduce paradigma a nějaký MapReduce framework použijeme na to, abychom mohli vícero těch běhů toho solveru, jak jsem říkal, těch vícero restartů, pouštět paralelně. A ten Python, co jsme viděli na tom předchozím slajdu, použijeme na to řešení na těch jednotlivých výpočetních uzlech. Tak a teďka už jenom taková odbočka, kdo, nebo je tady někdo, kdo zná MapReduce paradigma? 1, 2, 3. Tak jo, tak já to radši v rychlosti vysvětlím. Tak MapReduce paradigma je takový, řekněme, přístup, který dokáže od sebe oddělit paralelizaci výpočtu a tu logiku vlastního paralelního výpočtu. A když jste schopni vyjádřit svůj program v těch základních, řekněme, základních funkcích, které jsou map a reduce, tak pak dokážete vzít nějaký externí framework, který vám dokáže ten výpočet sparalelizovat. A ten framework za vás většinou řeší to, aby když nějaký uzel v tom klastru třeba selže, tak aby se ten výpočet, který na tom uzlu běžel, aby se opakoval, můžete do toho klastru přidávat výpočetní uzly. Takže je to jako oddělené, je to na sobě nezávislé, tyhle dvě logiky. Nějaký framework vám řeší paralelizaci, řeknete, že chcete, aby to běželo na 100 uzlech, tak poběží na 100 uzlech a nemusíte měnit ten kód. A nemusíte do toho svého kódu jako inherentně programovat tu paralelizaci. Tak to je MapReduce. Tady je nějaký základní příklad, na kterém se to uvádí. Tohle je vlastně word count. Takový nejzákladnější učebnicový příklad, jak pomocí MapReduce paradigmatu spočítat počet slov v nějakém velkém textu. Tak představte si, že tenhle vstup má třeba 100 giga, na každém řádku je nějaká věta, tak vy nejdřív rozdělíte ten vstup na jednotlivé řádky a paralelně teďka na těch jednotlivých výpočetních uzlech zpracováváte každý řádek zvlášť, tím dostanete tu paralelizaci. Na každém řádku vlastně ztransformujete tenhle ten vstup vlastně na výstup, kde máte řekněme nějaké mapy, kde klíčem je to slovo, které počítáte a počet jeho výskytů. Tak třeba tady vidíte všude, že ty výskyty jsou 1. No a tohle to děláte paralelně, to už za vás framework zajistil, že tyhle transformace se dělají paralelně odsud sem. No a ten framework pak jednak umí teda za vás udělat nějaký shuffling, ale to teď nemusíme řešit, ale dokáže vám pak udělat paralelní redukci, to znamená, že paralelně posčítáte ty slova, to znamená, tady víte, že deer se vyskytuje jednou, tady se deer vyskytuje jednou, a vy to posčítáte paralelně a zase vyzeráte jenom operaci té redukce a framework za vás zajistí to správné aplikování té redukce paralelně large scale. Tak to je základ MapReduce. No a samozřejmě MapReduce je teda dělaný na takzvaný je to paradigma, které bylo vymyšlené na big data processing. To znamená, se jako inherentně se očekává, že ten vstup bude nějaký velký dataset, který budete paralelně zpracovávat. Ale ono se to paradigma dá samozřejmě použít i pro takzvaný dataless computing. To znamená výpočty, které nemají velké množství dat, ale chcete z toho frameworku jenom si půjčit tu možnost jednoduše paralelizovat nějaký výpočet. A to je to, co jsme tady použili, takže když si třeba představíte příklad, že byste chtěli paralelně spočítat faktorizaci prvočísel, měli byste nějaký vstup třeba 4000 prvočísel a chtěli byste je všechny faktorizovat, tak můžete napsat takovýhle jednoduchý kód. To je teda kód, tohle je zrovna Scala a Apache Spark.
ale můžete si představit, že tady je na vstupu nějaká kolekce těch čísel, které chcete faktorizovat. Vy z nich uděláte paralelní kolekci, to znamená, řeknete tomu frameworku, že chcete paralelně tu kolekci zpracovávat. Uděláte tuhle tu mapovací operaci, to je ta map část toho MapReduce paradigmatu. Na každém uzlu vlastně paralelně teda faktorizujete to číslo, tady už musíte mít algoritmus, jaký chcete, sekvenční, který pracuje lokálně. No a na závěr teda místo reduce tady voláme my nějakou metodu collect, která v podstatě ty výsledky akorát nesčítá k sobě, ale stahne vám na ten výchozí uzel, ze kterého jste paralizovali ty výsledky všechny tak, jak byly. Což v našem případě nevadí, protože když by to byl nějaký velký dataset, kde jste zpracovali třeba terabyte dat, jako když jsme vám ukazovali ten word count, tak ten collect by nezafungoval dobře, protože byste stáhli na ten jeden výpočetní úzel, byste stáhli ten terabyte dat, což nechcete. Ale v tomhle tom případě, když to používáme právě pro ten dataless computing, takže s tom MapReduce jenom používáme tu možnost rychlé paralizace nebo jednoduché paralizace, tak nám nevadí si ty výsledky všechny jako stáhnout. A to je přesně to, co tady budeme používat. Takže když byste měli, když si teďka představíte, že máte nějaký problém, který chcete paralizovat a dají se jednoduše ty výpočty od sebe oddělit, to znamená ty jednotlivé paralelní výpočetní cesty spolu třeba nepotřebují mezi v rámci toho výpočtu komunikovat, tak můžete použít takhle MapReduce paradigma a v podstatě zadarmo velmi jednoduše spustit ten výpočet třeba na 100 uzlech. A to je přesně to, co budeme používat. Takže tady vidíte ještě možná trošku terminologie MapReduce paradigmatu. Budeme tady pro jednoduchost používat dva výrazy. Jedno je driver node. To znamená, to je ten výpočetní úzel, kde ten výpočet začíná, kde vy definujete vlastně, jak ten výpočet bude fungovat. A pak tam jsou takzvané worker nody, které právě dělají ty mapovací, případně ty redukční operace. To znamená, tohle je kód, který my napíšeme na tom driver programu. A ve chvíli, kdy zavoláme map, tak tahle ta funkce, factorize, se bude provádět na těch worker úzlech paralelně. Pak když zavoláme collect, tak se nám to zase stáhne na ten výpočetní uzel driver. Jo, tady v tom příkladu mám nějaká velká čísla, tady jsem tam dal, že paralyzuju jenom kolekci 1, 2, 3, 4, takže každý uzel dostane jednu část té kolekce, udělá nějaký svůj výpočet, v tomhle případě třeba factorize, výsledek se stáhne na ten driver uzel. Tak, máte k tomu někdo nějaký dotaz? K tomu MapReduce? Nebo je to jasný? Tak já vám budu věřit, že to je jasný. A když tak se opravdu ptejte, jo, když je nás tady docela málo, tak můžeme to udělat interaktivní, klidně. Tak a jak teda vypadá nějaké, řekněme, high-level solution, jak teda budeme tu soustavu rovnit řešit? Jo? Tak první věc, potřebujeme ten vstupní soubor s těma rovnicema naparsovat. To už jsme viděli, na to se dá použít SymPy, jednoduše. Pak je tady jeden krok, který děláme, řekněme, pro nějakou optimalizaci, to znamená, chceme rozdělit ten velký systém, třeba těch 400 rovnic, na jednotlivé subsystémy, které se dají řešit nezávisle. Protože představte si, že máte 500 rovnic, ale většinou nebude všech 500 rovnic obsahovat všech 500 neznámých, které řešíte. Určitě tam najdete třeba nějakou podmnožinu 5 rovnic, které řeší 5 proměnných a dají se vyřešit nezávisle. Nebo je to tak, že všechny rovnice vždycky obsahují všechny. Může to tak být, jako obecně tak může být, ale jako v praxi to tak nebývá. Takže se dá řešit postupně ten systém, vzít si nějakou malou podčást těch rovnic, které můžu vyřešit jako standalone. A výsledky tohohle z toho řešení pak můžu dosazovat do těch dalších subsystémů, které jsem si rozpadl. To znamená, těch 500 rovnic si třeba rozkrájím na 5 subsystémů, které typicky nebudou stejně velký. A pomocí nějakého algoritmu, to tady si nemusíme řešit, kdyby to někoho zajímalo, tak to můžeme po přednášce probrat. Tak pomocí určitých algoritmů to rozsekáme na subsystémy a zjistíme, v jakém pořadí je potřeba je řešit, ty subsystémy. Takže nemusíme konkrétně třeba do toho Pythonu tady v tom případě poslat systém 500 rovnic, což samozřejmě bude trvat dlouho, protože ten čas narůstá
nelineárně, když se zvětšuje počet rovnic, které je potřeba řešit. Jo, takže chceme naparsovat ten výchozí systém, rozdělit na subsystémy, určit pořadí výpočtu a pak chceme ty jednotlivé individuální systémy řešit teda paralelně. Když už nějaký subsystém vyřešíme, tak ty proměnné, co jsme vyřešili, dosadíme do těch dalších subsystémů. Tak to je jenom okrajově tady. Pokud jste to třeba nechytili, tak tohle zrovna úplně nevadí. To bude vždycky jenom v první části toho výpočtu se tam řešit. Takže jak se dá udělat nějaká první verze? Jo, úplně nejjednodušší. Tak říkali jsme, MapReduce paradigma, na to potřebujeme nějaký framework, tak my jsme zvolili třeba Apache Spark. A to znamená, vzali jsme na driver programu, to znamená, to je jeden, ten hlavní výpočetní uzel. Příklady budou vždycky ukazovány tady pro tři výpočetní uzly, ty worker uzly. Ale samozřejmě těchto těch uzlů tady může být typicky 100 nebo 200 nebo i víc. Takže na tom driver programu vezmeme ten systém, naparsujeme ho, rozdělíme ho na ty subsystémy, jak jsme tady ukazovali. A teďka tohle rozdělení je velmi rychlé, to není potřeba paralyzovat. Takže od toho můžeme tady abstrahovat, to znamená, dál držíme jenom ty jednotlivé subsystémy a postupně je řešíme. No ale na každý ten subsystém teďka, ten už chceme řešit paralelně. To znamená, chceme vzít ty nějaké vstupní the initial guesses, se tomu říká, to znamená, kde chcete, aby ten váš odhad toho řešení, kde ten optimizer má začít hledat. A ty chceme vzít teda paralelně. Představte si, že si třeba vygenerujete 1000 náhodných bodů, kde má ten solver začít hledat to řešení. Kde jsme říkali, že ten solver může uváznout v nějakém lokálním minimu, takže si vygenerujete třeba 1000 řešení, kde by mohl ten solver začít hledat. A všechny je chcete paralelně zároveň na tom klastru zkoušet, počítat. Jo, takže vezmeme ty vstupní řešení, použijeme tu map operaci, to znamená rozhodíme tu práci na ty worker uzly, každému tomu uzlu pošleme ten subsystém a nějakou část těch initial guesses. No a ten subsystém tady teda, jelikož používáme ten framework Apache Spark, který je v Javě, tak my z té Javy pomocí nástroje Py4j komunikujeme s tím Pythonním procesem. Ten Python to je ten kód, který jsme tady ukázali úplně na začátku. To už je nějaké jednoduché řešení, které řeší ten jeden daný malý subsystém. No a ty subsystémy řešíme teda paralelně a pak nějakou redukční operací teda zjistíme ten nejlepší výsledek. Redukce samozřejmě probíhá tak, že který ten worker našel nejmenší chybu při té optimalizaci, tak to je to naše řešení. Takže redukce je jenom vybrat vždycky ze dvou řešení to lepší. Tak, no a je první verze hotová. Takhle můžete vzít solver, když si třeba na Amazonu nebo na Azure koupíte klastr, nebo si pronajmete klastr, který bude mít třeba 100 výpočetních uzlů, tak takovýhle kód už na to můžete nasadit a bude vám řešit paralelně soustavy lineárních numerických rovnic. Samozřejmě to má nějaké nevýhody, tohleto řešení. Takže tady ještě jenom ukázáno, jak to teda vypadá, abychom si to provázali s tím kódem, co jsme viděli předtím. To znamená, tady ten Python, tahleta část toho obrázku, toho diagramu, tak to je ten kód, co jsme si ukazovali na začátku. Tenhle Python proces řeší jenom ten jeden subsystém a to nemusíme programovat, protože to už je naprogramované v SciPy knihovně. Tak. Takže to je takové docela přímočaré řešení. Nagenerujete si vstupní hodnoty na initial guess, nagenerujete si jich, kolik potřebujete, rozdělíte ty initial guesses na výpočetní uzly a na každém výpočetním uzlu zpracujete jednu část těch initial guesses, který uzel najde nejlepší řešení, to považujete za výsledek. Tak, dotazy nějaké? Nebo je to zatím jasné?
Záludná otázka. Komu je to jasné? Jo, dobrý, dobrý. Tak jo. Tak nespíte, to je super. Takže já se podívám, jestli k tomu mám nějakou poznámku tady, co jsem chtěl. Asi je to všechno. Takže tohle je nějaká první verze. Ta už se teda dala použít, jak jsem říkal, ale má to jednu nevýhodu, velkou. A jestli někdo dokážete odhadnout, jakou tohle to bude mít nevýhodu. Když teda vezmeme ten, řekněme třeba představte si 1000 náhodných initial guesses a teďka každý ten solver, když bychom jich měli 1000, tak řekněme, že každý jich bude řešit 333 a na konci vybereme to nejlepší. Tak co to může mít za nevýhodu? Napadne někoho? Co to může mít? V čem to nebude jako úplně optimální řešení tohleto? Na těch náhodných počátečních těch kombinací to bude docela dost, ne? Na každém tom uzlu. No, bude. No, a co to ale znamená? V čem to jako... Ono to nevadí, že ten uzel jich dostane třeba 300, že jo, těch početních řešení, ale co to bude implikovat? Správně, to je jeden problém. Ten výpočet může být nevyvážený a musíme čekat na ty nejpomalejší uzly. Ale ještě se z toho dá vyvodit jedna věc. Z tohohle nedostatku vlastně toho MapReduce z paradigmatu, když ho používáte pro ten dataless computing. Ale je to správným směrem, tahle ta myšlenka. A nebyl problém s velikostí těch subsystémů, že potom se to bude blbě škálovat? To ne. Ty subsystémy jsou rozdělený jako tady dopředu, to je v pohodě, a my vždycky řešíme jeden, ten subsystém. Jo? Takže to je v pohodě. Ale představte si, navázuje to na to, co říkal tamhle kolega, že musíte počkat na toho nejpomalejšího. Když třeba ten uzel máte nějaký slabý železo tady, tak musíte počkat, až dopočítá. A kdy taky musíte počkat, než se dopočítá? Že tam bude ještě jeden příklad. Představte si, že tady je 333 řešení na tomhle uzlu. Tak ono se někdy ale dá skončit dřív, že, než se projede všech 333. Takže představte si, že nějaký ten worker najde to řešení na první dobrou třeba. Hned ten první initial guess je řešení s výslednou cost funkcí 0. Takže vy jste tady našli řešení, ale čekáte, až tady ty workery buď teda projdou, když máte smůlu, tak než projdou taky těch svých 333 řešení, anebo čekáte, než taky každý z těch uzlů najde nějaký další řešení, ale už jste mohli dávno skončit. A to je ten problém toho MapReduce paradigmatu, že vy nedokážete, což je jako by design udělaný, to paradigma takhle, že vy nedokážete jakoby tu stage toho MapReduceu skončit dřív, než všechny dopočítají. A nedokážete ji ani skončit, když tenhle ten výpočet nebo tenhle ten uzel už ví, že ten výpočet je skončený, že jako není potřeba počítat dál, tak nemůže nijak zasignalizovat ty ostatní uzly, že jako končíme, zahoďte, co jste počítali a jdeme domů. Jo, takže to je jako nevýhoda toho MapReduce paradigmatu, tohle to neumožňuje. No tak to se dá samozřejmě trošku nějak jako obejít, není to úplně ideální řešení, tak já tam to říkám Enhanced MapReduce plus Python pořád. Tak co my můžeme udělat? My můžeme si ty vstupní initial guesses... No, ano. Říkám, že když to v jedné té části skončí, jak poznáte, že to skončí? Ta rovnice může být několik řešení. Jo, poznám, že to skončí tak, že... kde jsem to měl tady? Jo, to bude asi ještě před tím. Jo, tady. Tady. Poznám, že to řešení je, no, máte pravdu, že nemusí být jediné správné to řešení, to je pravda, ale tady v tom případě je to definované tak, že ta residual sum of squares je menší než nějaký threshold, který si nastavím. A samozřejmě v praxi i tak, jak to děláme my, tak se musí ještě kontrolovat jedna podmínka a to, že to řešení má fyzikální interpretaci. To znamená, když třeba počítáte nějaké váhy, nějakou balanční rozložení nějakých substancí třeba v nějaké chemické rovnici, tak nemůžou být záporné třeba. To znamená, když jsou dobře známé dopředu ty podmínky ukončení výpočtu, to znamená, mám nějaký threshold na to, jak dobré musí být to řešení, které tady numericky najdu. A pak, a to je teda správná otázka, pak musí být ta podmínka teda, že
je, že jakékoliv z těch platných řešení stačí a je správné. Takže právě, že kdybych potřeboval najít všechna řešení, tak tuhle tu optimalizaci udělat nemůžu. To je pravda. Myslím, že to funguje jenom tedy, když má jedno řešení, které má smysl. Takže pak v tu chvíli, když ho najdu, nebo ono, já myslím, že je to tak, třeba v tom našem konkrétním případě těch chemických rovnic, že tam je vícero řešení, které můžou mít smysl, ale stačí nám najít kterékoliv z nich. A máme samozřejmě podmínky na to, které ty řešení smysl nedávají, třeba záporné hmotnosti. No super, děkuji za dotaz, to je správná připomínka. Tak, takže teďka teda, co s tím uděláme v tomhle tom našem případě, kdy víme, že nám stačí najít jedno řešení, které je dostatečně dobré a dává nějaký, řekněme, doménový smysl, tak my si můžeme sami jakoby předrosekat ty vstupní initial guesses na nějaké menší části a do toho klastru to pumpovat postupně. Takže my do toho klastru pustíme třeba tady v tom případě, když to vezmu jakoby úplně na opačnou stranu spektra, tak si ty vstupní hodnoty rozdělím na vždycky na trojce těch initial guesses a do toho klastru pustím vždycky jenom tři. Takže každý ten worker dostane vlastně jeden ten initial guess, spočítá ho, vrátí výsledek a když ten výsledek není dostatečně dobrý, nebo když ten výsledek je dostatečně dobrý, tak se mě vrátil na ten driver note a tam já jsem schopný už tu další fázi toho MapReduceu jako nepouštět. Takže já vyřeším tolik rovnit, teda tolik initial guessů, kolik mám worker nodů a po každém tom výpočtu můžu zhodnotit, jestli ještě potřebuji řešit dál, jako zkoušet další initial guesses, nebo jestli už to můžu zavřít a prohlásit ten výpočet za ukončený. Tak to je taková jako jednoduchá optimalizace, co se s tím dá udělat. Samozřejmě pořád to není ideální, protože... Ano, dotaz? Nespomaluje ten výpočet za MapReduce. Jo, správně. Není to ideální ze dvou důvodů. Jeden je, co říkáte, protože tady samozřejmě je nějaká režie s tím, že musím vždycky nastartovat tu mapovací a redukovací fázi. Takže třeba typicky já jsem teďka tady nastínil tu druhou stranu toho spektra, jak se to dá rozdělit, ale typicky budete nějak jako inženýrským způsobem hledat nějakou hranici někde mezi, jo, aby samozřejmě jste nespomaloval, aby tam nebyl tak velký overhead s MapReduce režií a zároveň, abyste jakoby nespomaloval se tím, že čekáte na dopočtení těch ostatních initial guesses. Je to správná připomínka. No a ono to ještě je suboptimální i z toho důvodu, že když řeším jenom na těch třech uzlech, kdy každý řeší jeden ten initial guess, tak pořád nějaký ten initial guess může trvat třeba třikrát díl než ten jiný, protože opravdu vy nevíte, jak rychle ten solver bude konvergovat. Ty solvery nemají žádný předpoklad o tom, jak vypadá prostor toho řešení, který prohledávají. Takže furt, když budete cílit na nějaké, řekněme, sekundové latence, že chcete, že vám jako záleží na tom, že ten systém vyřešíte do 2 vteřin, tak můžete furt narážet, stále můžete narážet na to, že ty výpočty prostě trvají různě dlouho. A že ačkoliv, i když řešíte jenom jeden initial guess na každém worklu, tak byste chtěli ten výpočet ukončit dřív, než ty ostatní dopočítají. Furt to není optimální, ale z tohohle už se, pokud budete používat MapReduce paradigma, nedostanete. Jako přes tohle to už nejde vlak. Máme tam na konci pak nějaké další jako alternativy, jak se to dá řešit jinak. Ale uvažujeme, že teďka jako pro tuhle tu chvíli je to dostatečně dobré řešení, protože opravdu, když to vezmete na tu stranu spektra, že na každý worker uzel půjde třeba jako 1 až 2 initial guesses, tak už pak ten bottleneck je někde jinde, ukážeme si kde. Takže to se jako prozatím řekněme dá tohle to zkousnout. Tak, no a teďka dál. Já si tady zase musím probudit tenhle počítač. Takže další verze, protože tahle ta řekněme funguje docela dobře. Tohle už je poměrně rozumně nasaditelná verze. To už se dá poslat a dá se na tom začít zkoušet, jak,
jak ten systém funguje. A teď, když jsme chtěli teda, zjistili jsme samozřejmě po nějakém čase používání, že do toho systému začínají uživatelé spát větší a větší systémy rovnic. Takže zase jako začínalo to být trošku, nebo výkonově to nedostačovalo. Tak co se dalo dělat dál? Tak a teď už se dostáváme i k těm nástrojům interlanguage operability, což já si myslím, že ze softwarového pohledu je hodně důležitá znalost. To software engineeringu vědět, jak můžete provázat jednotlivé jazyky mezi sebou. Protože, jak víte, není žádný jeden jazyk, který by se hodil na všechno. A proto je dobrý znát, jak můžete ty jazyky mezi sebou propojovat. A první language interoperabilitu, kterou budete většinou potřebovat, a to z výkonnostních důvodů, je interoperabilita s nějakým jazykem, který se dá kompilovat do strojového kódu. Typicky s C-čkem, anebo s Rustem, třeba když budete používat nějaký modernější jazyk. A to je přesně to, co jsme tady použili, takže my jsme si řekli, dobře, tak když to výchozí řešení, řekněme učebnicový, co jsme si tady na začátku ukazovali z Pythonu, z toho SciPy, tam se tráví nejvíc času teďka. Jo, tahle ta první část výpočtu jsme říkali, ta je rychlá, jsou opravdu jako stovky milisekund. Tady ta paralyzace, tady je penalta nějakých, řekněme, 500 milisekund na každou tu mapovací redukční fázi, to se taky dá jako zkousnout, ale pak ten solver běží třeba, jako může běžet i 10 vteřin pro nějaké velké ty subsystémy. To už je jako, řekněme, uživatelsky, to začíná být nepřívětivé. Tak jsme řekli, dobře, tak zjistili jsme, že ten solver, který je v Pythonu, ten základní kód, co jsem vám na začátku ukazoval, že používá nějakou Fortranovou implementaci z 80. 90. let, jako underlying, tak jsme řekli, tak zkusíme najít nějakou lepší implementaci tohodle numerického solveru, který můžeme použít pak paralelně. Zjistili jsme, že v GSL, GNU Scientific Library, že je implementace toho solveru, který jsme potřebovali, protože ono jich je taky víc, těch numerických solverů. Tak jsme řekli, dobrý, tak to můžeme použít, ale teďka jak to zasadit do toho kontextu toho Pythonu? Protože furt tu kost funkci, neboli ten subsystém rovnic, tak furt máte naparsovanou pomocí toho SymPy v Pythonu. To znamená, tu kost funkci furt potřebujete zavolat nějaký pythonovský kód, který vám vrátí, jak jste daleko od toho výsledného řešení. Takže bylo potřeba nějak propojit ten Python s tím jazykem C. A na to existuje super knihovna, nebo systém, framework, jmenuje se Cython. Pokud to neznáte a používáte Python, tak doporučuji se na to podívat. Je to opravdu šikovný řešení. Můžeme si tady ukázat zase nějaký kousky zdrojáku, jak to bude vypadat. Když nebudete něčemu rozumět, tak se ptejte. Já vám to zkusím v rychlosti vysvětlit, jak to funguje. To znamená, tady na tom uzlu, a na každém tom uzlu teda výpočetním je to stejný, jo, tak teď řešíme jenom, jak zoptimalizovat tenhle jeden výpočet. Tak vy pomocí toho Cython frameworku dokážete takhle jako kombinovat pythonovský kód a v podstatě nějaký C-čkovský kód pomocí těch signatur CDEF. To znamená, vy si napíšete nějaký solver, tohle je ten underlying C solver, nějaké jednoduché použití GSL knihovny, takže napíšete si nějaký jednoduchý C-čkový kód, soubor, já nevím, 50 řádek v C-čku a napíšete si tam funkci, která vám vyřeší ten jeden subsystém. A pak to chcete z toho Pythonu zavolat, ale nechcete to volat tak, že byste z Pythonu, že byste jako spustili nějaký externí C-čkový proces a teď s tím C-čkem z toho procesu Pythonu nějak komunikovali. To nechcete udělat, to je zbytečně pomalý. Vy chcete v rámci toho Pythonu spustit tenhle ten C-čkový kód. Takže když běží ten Python, vlastně ten váš pythonovský kód, který napíšete, tak to vlastně ta pythonovská virtuální mašina, která je taky samozřejmě přeložená do strojového kódu, jenom interpretuje ten váš pythonovský zdroják. Takže jako ve finále je to taky nějaký strojový kód. A vy do toho chcete vložit ten váš C-čkový kód. Takže chcete, aby to běželo v rámci jednoho procesu. To znamená, vlastně běží to v procesu té pythonovské virtuální mašiny. Běží nějaký váš C-čkovský kód. A chcete s tou, vlastně s tím memory spacem toho vašeho pythonovského skriptu interagovat. Tak na to slouží ten Cython právě.
A funguje takhle jednoduše, že v souborech, které typicky mají přílohu PIX, tak můžete právě takhle kombinovat ten Pythonovský kód, který pak jednoduše můžete volat a můžete z něj jednoduše takhle zavolat i ty C-čkovské funkce, underlying. To znamená tady, já definuji funkci csolver-solve, která volá tenhle ten C-čkový kód. A tahle ta Pythonovská funkce solve už mě v rámci toho PIX souboru jenom převolá tuhle tu funkci. A tenhle celý solver PIX já pak takhle přeložím pomocí tohohle toho příkazu a vytvoří se mi standardní Pythonovský modul solver a já pak můžu zavolat import solver a už vůbec nepoznám, že potřebuje nějaká C-čková extension. Ten vedlejší kód už vůbec neví, že se tady do toho vložil nějaký jazyk C. Takže to máte zapouzdřený na nějaký v podstatě na okraji toho systému. Když se na to kouknete z nějakého software engineering pohledu, tak vlastně ten venkovský kód vůbec nemusí poznat, že vy jste změnili implementaci té metody solve vlastně tady. Furt ten vnější kód někde volá metodu solve, když vyřešíte ten subsystém a akorát prostě tenhle ten modul, to vlastní řešení je napsaný v nějakým kompilovaném jazyce. Tak dotazy nějaký k tomu. To já si myslím, že je fakt jako silný nástroj a myslím, že je to jako dobrá cesta, protože Python je nástroj jako jazyk na dobrý na prototypování nějakého systému, ale když budete potřebovat jako performance, tak hodně jako extensionů v Pythonu je psaný v C-čku. Akorát dřív se psali docela složitě ty extensiony do toho Pythonu. Museli jste jako fakt nějakýma C-čkovýma makrama nebo funkcema interagovat s tou virtuální mašinou, kdežto tady přesně tohle za vás ten site ten udělá. Jak moc je to rychlejší než ta původní implementace s tím? Tohle je rychlejší zhruba tak třikrát, ale je to rychlejší z vícero důvodů. Jo. Je to rychlejší i z toho důvodu, že ten GSL solver, který tam používáme, tak on i jako konverguje rychleji ten solver, než ta fortranní verze někde z těch 90. let, která předtím byla jako underlying. Jo, takže, protože samozřejmě furt pořád, musíme mi napomnět, že pořád se ta fitness funkce se vyhodnocuje v tom Pythonu. Pořád používáme to SymPy. Jo, takže to zrychlení jako nebude úplně markantní, ale furt jako je to, řekněme, není to řádově rychlejší, to určitě ne. Ale v té praxi, když to nasadíte a netrvá to 10 vteřin, ale 3 vteřiny, tak už je to najednou jako snesitelný. Jo, takže to je takovýhle zlepšení. Když byste v tom jakoby jazyce C, v té extensioně měli ještě víc té výpočetní logiky, jak to zrychlení bude samozřejmě ještě větší. Tak ještě nějaký dotazy? Kde se nakonec zase ten přeložený kód z C? Je to přímo v tom Pythonské modulu, nebo je to někde To je správný dotaz. Když zavoláte vlastně tohleto přeložení, tak vám vypadne z toho .so soubor, který se jmenuje solver.so. Na Windows to bude asi DLL, bych typoval. A to jsem taky předtím nevěděl, vy pak z nějakého druhého Pythonovského skriptu jenom zavoláte import solver a ten Python to umí načíst a vůbec mu jako nevadí, že to je .so soubor. On to nějak jako přejde a umí to načíst interně, že to vůbec nepoznáte. Jo, takže vlastně touhle kompilací z toho vypadne solver.so a z vedlejšího skriptu, když zavolám import solver, tak už to načtu. Takže jako tu integraci mají fakt vyřešenou hezky. Tak ještě nějaký dotaz? Tak jo, tak zkusíme dál. Takže teď už narážíme teda na to, že jak jsem říkal, zase teda probudím tenhle počítač. Tak. Jak jsem říkal, další zrychlení, když jsme chtěli dělat, tak teď už vlastně jsme naráželi na to, že to vrátím ještě sem. Jak jsem říkal, že ta fitness funkce, nebo ta cost funkce, je pořád nějaký Pythonovský kód, nějaká ta SymPy reprezentace. To znamená,
Použili jsme SymPy knihovnu, která načetla nějaký textový soubor. Zřejmě si vytvoří nějaký abstract syntax tree toho výrazu a ten pak interpretuje. Takže ačkoliv tenhle solver je jako poměrně rychlá věc, nebo poměrně, to je hodně rychlá věc, tak ale on, jako řekněme, řádově si můžete představit, než vyřeší ten subsystém, tu jednu iteraci, než skonverguje, tak musí třeba udělat 1000 kroků. Řekněme, že zkusí z toho iniciálního bodu, který vy mu dáte, tak zkusí udělat nějakou cestu, která má délku 1000 kroků, vyzkouší. A v rámci každého toho kroku může třeba až 5x nebo 10x vyhodnotit ten váš subsystém. Protože on se nějakým způsobem snaží odhadnout gradient toho prostoru, ve kterém zrovna hledá to řešení. Takže opravdu na to jedno vyhodnocení může ten váš subsystém, to znamená ten Pythonovský SymPy AST strom, se vyhodnotit třeba, řekněme, 10 000x. A představ se, že tohle to děláte teda sice paralelně, ale těch initial guesses chcete zkusit třeba 100. Takže když si vezmete 100 × 10 000, tak máte 1 000 000 vyhodnocení nějakého toho Python AST stromu. Což samozřejmě, když chcete dál ladit takovýhle systém, tak je jasný, že veškeré tyhle ty overheady, které tady jsou na tu síťovou komunikaci, ačkoliv jsou v řádech stovek milisekund, tak jsou zanedbatelné proti tomuhle tomu loadu. Takže další krok je teda, jak se k tomu postavit, jak lépe přistoupit k tomu, aby ta fitness funkce se rychle vyhodnotila. A tohle si myslím, že je taky docela dobrá věc, která je znovu použitelná. Když budete mít i jiné algoritmy, které hodněkrát vyhodnocují fitness funkci, tak podle mě se dá použít stejný trik na všechny tyhle věci. Může to být symbolická regrese, to taky jako spoustukrát vyhodnocuje nějakou fitness funkci, nebo jiné optimalizační algoritmy vyhodnocují několikrát fitness funkci. Když ji dokážete zrychlit, tak vám to často může velmi pomoct. Napadne někoho, jak by se to dalo třeba udělat? To znamená, jak by se dalo, když se tady někde podíváme, jo, že máme, dostaneme teda takovýhle vstup a nechceme a chceme vlastně získat co nejrychlejší fitness funkci, která vrátí hodnotu těchto z těch rovnic. Teď jsme na to použili nějaký SymPy tady, parse expression, který teda vlastně pomocí nějakého AST stromu vytvoří reprezentaci tohodle. Ale furt je to interpretovaný. Tak jak by se to dalo udělat rychlejc? Jak by se dalo tohleto jako obecně zrychlit? Když to nechci interpretovat ASTčkem, tak jaký jsou jiný přístupy? No, to je jakoby krok správným směrem. Není to samozřejmě to jako ad absurdum, že bychom to napsali zase v assembleru. Jako trošku prozradím, že nakonec u toho skončíme. Ne, že to jako v tom assembleru budeme psát, ale jako dá se k tomu dostat fakt až na tuhle rychlost, protože to je největší zrychlení. Ale tak nějaký krok předtím. Jako. Je to krok správným směrem. Zbildit, přesně. Zbildit. A do čeho by se to teďka dalo zbildit? Jako? Tak Python, ten se bildit nedá. On sice má nějakou interní reprezentaci, takový ty PIC fajly, který případně vidíte, tam vlastně si Python kompiluje taky do svého jako Python bytecodu. Ale když se kouknete teda na tu zoo, kterou my tady máme, takže máme tady enhanced MapReduce, to znamená máme tady Java, JVM procesy, máme tady teda Python, máme tady C-čko. Tak napadne někoho, jak by se třeba dala použít Java na to? No, dá se to přeložit do javovského bytecodu, aby to bylo rychlejší. Nemusíte hnedka do assembleru, můžete mezi tím zkusit nejdřív ten javovský bytecode, protože to je snažší. Tak a to se dá docela jednoduše udělat, takže v podstatě Python musí ze hry ven v tu chvíli, protože ten už tam nemá co dělat. Jediný, na co tam bylo vlastně to, že se velmi rychle dali parsovat ty rovnice. No tak my třeba používáme Scalu, takže jsme mohli si dovolit udělat tohleto. Já vám pak ukážu zase na zdrojáku jak, ale konceptuálně teda máte v rámci té JVMky, která vám běží na tom worker nodu,
tak už nevoláte nikam přes žádný PyForge do Pythonu. To je jedno zrychlení. A druhý zrychlení. Stejný trik, jako jste do toho pajitního procesu, což je zase že jo, část nějakých instrukcí ve strojovém kódu, tak jste dokázali vnořit ten C-čkový kód. Tak to samý se dá udělat do té Javy. To znamená do té Javy, do toho javovského procesu, do toho procesu té javovské virtuální mašiny, která interpretuje ten bytecode, tak dokážete vnořit ten solver, a což je teda podobná situace. Předtím jsme měli Python s C-čkem, teď máme Java s C-čkem. Ale ten trik je v tom, že když ten solver chce vyhodnocení té jedné cost funkce, vyhodnotit ten jeden subsystém, tak zavolá zpátky do té Javy, která už to bude mít předkompilovaný, která už bude mít ten systém zakompilovaný. A teď jak se teda udělat? Samozřejmě to nechcete psát jako v ruce tohleto, že byste si nastudovali specifikaci bytecodu a teď ty expressions převedli prostě do výpočtu na bytecodu. Ve Scale existuje super knihovna, jmenuje se Twitter Eval. Twitter util Eval. A ta vám vlastně, když to zjednoduším, tohleto je multiline string, jo, ve Scale. To znamená, vy napíšete nějaký skalovský kód, neřešte teďka, co to znamená, co jsou tyhle třídy, ale představte si, že tady může být jakýkoliv skalovský kód a zavoláte na něm tenhle ten eval. To znamená, vytvoříte si nějaký objekt evaluátor a zavoláte eval. Eval možná znáte z nějakých JavaScriptů nebo z Pythonu třeba, z těchto těch dynamických jazyků. Tak tohle to umí ten Twitter util. Dá se třeba dobře používat i na nějaké konfigurační soubory, které chcete napsat ve Scale, třeba tak můžete vlastně takhle napsat a pomocí toho evalu se vám to opravdu za runtimeu zkompiluje a dostanete novou třídu, kterou můžete volat. No a my jsme si tady udělali nějaké základní abstrakce těch rovnic. Když se podíváte na to, jak ta vstupní rovnice vypadá, tak to jsem možná na začátku ještě neřekl. Vlastně jediné, co uděláte, tak že ty rovnice upravíte tak, aby byly ve tvaru, že levá strana se rovná nule. Vždycky. To znamená, tady to B převedete na druhou stranu, změní se vám znamínko a dostanete vlastně takovou rovnici. Že jo? A z toho se pak dá udělat ta optimalizace. No a když se na ten výraz kouknete, jak vypadá takhle, tak když byste do toho kontextu vlastně dodali ty proměny, tak to je normální výraz, který v té Scale vyhodnotíte. Nebo i v Javě. Takže vy vlastně vezmete ty rovnice, akorát teda uděláte tu úpravu, že teda převedete na ty druhé strany se změnou znamínka, to je docela triviální operace. A mimochodem, když chcete to udělat rychle, tak na to použijete na driver uzlu ten SymPy, který to dokáže převíst za vás a pak jenom si od něj zase vezmete zpátky tu reprezentaci, takže kdybyste nechtěli psát to převádění na tu levou stranu, tak se to dá přes ten Python obejít. No a pak vlastně přímo ty výrazy takhle, jak jsou, dokážete zakompilovat. Máte tady nějaký objekt equation, což si představte, že je naimplementovaný tak, že prostě, když to dostane ten kontext, ve kterém jsou ty proměny, tak je to dokáže vyhodnotit. A dostanete tady zpátky zase to pole stejný, který jsme tady někde na začátku. Jsem to měl. Tady. Zpátky z toho zase dostanete takovýhle nějaký pole vlastně vyhodnocení každý té rovnice. Ale už je to výrazně rychlejší, protože je to zakompilovaný do toho javovského bytecodu. Takže tady ten trik je ten Twitter eval. Fakt dobrá věc. Někde až budete přemýšlet tím, jak zrychlit nějakou část kódu jednak, anebo jako na co to jako v tom Twitteru hlavně použili, tak když chcete psát nějaký konfigurační soubory ve Scale, tak můžete ten konfigurák nepsat v XML-ku, ale napsat prostě nějaký skalovský kód a pak ho tím evalem vlastně vyhodnotíte. Načtete ten konfigurák z nějakého souboru, to znamená dostáváte do ruky nějaký string a ten string pak prostě za běhu přeložíte a vypadne vám z toho nějaká třeba třída config, kterou pak už můžete používat. Jo, takže tady prostě ten trik funguje tak, že jsme ten systém zakompilovali do bytecodu a to je samozřejmě rychlejší, než interpretovat nějaký kód v Pythonu. Tak. No. A zase měli jsme tohle, co zrychlení už bylo jako výraznější. To už vám zrychlí, řekněme třeba, já nevím, pětkrát, šestkrát, klidně vám to řešení může zrychlit, protože opravdu ten
zakompilovaný kód je rychlejší. A zároveň my jsme si už mysleli, že už to jako rychlejc nepůjde. Mysleli jsme si to proto, že samozřejmě jako velmi skloňovaná vlastnost jazyka Java je jitter, má just-in-time compilation. Znamená, Java by teoreticky, nebo tohle je prakticky, prakticky pozná, která část toho zdrojového kódu, toho vašeho programu, je často používaná a vznikne tam takzvaný hotspot, má, že ta část toho kódu je jako pod velkou zátěží, tak ona ten bytecode vezme, ten javský bytecode, a zkompiluje ho do strojového kódu. Takže pak už vlastně voláte přímo ten strojový kód. Takže by to mělo být teoreticky srovnatelně rychlé se strojovým kódem. No, ale my jsme si říkali, že bychom to potřebovali zrychlit ještě. Teď jsme si, protože ty systémy, které už byly na tom solveru řešený, měly třeba velikost 500 rovnic. To už ani tohle to přestalo, nebo jako dalo se to řešit ještě pořád, ale jako prognóza byla, že ta velikost může ještě furt růst, takže potřebovali jsme to ještě zrychlit. Jsme říkali, no ale teď už fakt jako není kde, jo, protože jako tady ta část je rychlá, to je v podstatě nic. Tady by se dal teda ladit ten MapReduce, ale pořád to je jako řekněme zanedbatelný. No a tady už tahle ta část je rychlá, ten solver vlastní, ta iterace. A to vyhodnocení té fitness funkce už je taky jako asi rychlý, když je to zkompilovaný do Javy a ta JVM nám to zadžituje, tak co už se s tím dá jako dalšího udělat. Tak jsme si říkali, no tak opravdu jediný, co může být, je, že ten JIT jako nefunguje tak, jak si myslíme. Že prostě v tomhle případě to tak není. Což jako já bych předtím dával ruku do ohně za to, že to nemá smysl s tím dělat něco dalšího, že prostě ta Java to zadžituje tak, jak nejlíp jde pro tu danou virtuální platformu, pro tu danou platformu. Ale řekli jsme si, dobře, tak zkusíme jít blíž tou cestou, co říkal tamhle kolega vzadu, že bychom to teda měli fakt v assembleru, ten model. To znamená, že bychom ten model vzali a nekompilovali ho do bytecodu, ale jako opravdu bychom vzali GCCčko a přiložili to, ten model, jako do Cčkový knihovny, kterou bychom si pak dynamicky do toho GSL solveru načetli. Říkali, dobře, tak to zkusíme, sice teoreticky by to nemělo mít dopad, ale zkusme. Takže udělali jsme benchmark, kde představte si, tady to ukazuju na dvou rovnicích, zase těch stejných, co máme, jo, takže tady nemá být 5x1, ale 10 rovnou, tady má být 10. Takže udělali jsme takovýhle C-čkový kód, si představte, to znamená, dostanete zase stejně, jako to dělá, jako se s tím pracuje při těch iteracích toho solveru, dostanete nějaký vstup a vy zase se snažíte spočítat nějakou RSS residual sum of squares. Takže přeložíte si ty rovnice na nějaké jako lecečkovské výrazy, zase vidíte, že když si nahradíte ty proměnné nějakým indexováním do pole, tak v podstatě je to jako cčkový kód, který se dá zkompilovat. Takže takhle jsme udělali tu cčkovskou verzi, takhle jsme udělali tu javovskou verzi a teď jsme říkali, co z toho vypadne. Já jsem říkal, že z toho určitě nevypadne nic, že už to rychleji nepůjde, že to je blbost. Tak jsem se plet, protože měřili jsme to teda na Intelu a na AMDčku, přičemž Intely máme takovýhle na serverech, AMDčka takovýhle. Mělo by to být jako srovnatelný uzly výpočetním výkonem. Velikost toho systému, to znamená, měli jsme nějakých 100 rovnic, tady jsem vám ukazoval dvě, tak tam jich bylo 100. No a zkoušeli jsme to teda na... jsem tady zapomněl napsat, koukám. Zkoušeli jsme to na Ubuntu 17.10, to znamená asi na nejnovějších stable kompilátorech, které jsou. Jo. To znamená, nevím, jak by to dopadlo na nějakých starých kompilátorech C-čkovských, ale na těch, které jsou v novém Ubuntu, jsme to zkoušeli. Zkoušeli jsme to teda na kompilátorech C-Lang a GCC. No a vidíte sami, tohle jsou časy teda v milisekundách, tak jednak teda na AMDčku je ta Java jako žalostně pomalejší než na tom Intelu, což je teda zajímavý zjištění.
ale z toho bych jako žádný velký závěr nedělal, to může být jako na dalších architekturách jako různý. Ale důležitý je to, že když se kouknete na ty časy, tak i přes ten JIT je to prostě 6x až 10x rychlejší ten C-čkový kód, než ta zajitovaná Java. A bez toho JITru je ta Java ještě jako asi 10x pomalejší. Jo? Takže jenom abychom jako viděli, že my jsme se možná říkali, tak nám nefunguje ten JITr, tak jsme ho vypli a tady to bylo ještě jako 10x pomalejší. Takže prostě na tyhle ty numerický výpočty, nechci, aby z toho někdo udělal závěr, že prostě Java je 10x pomalejší než C-čko, to určitě ne. Jako na takový ty standardní enterprise aplikace na ty loady, kdy manipulujete s objektama v paměti, taháte data z databáze, ukládáte, interagujete s externíma servisama, tak tam samozřejmě se to neprojeví. Ale opravdu na ty numerické výpočty, kde, jak říkám, máte tady sčítání, násobení, dělení, možná nějaký logaritmy, mocnění, odmocňování, tak na to se to tomu prostě nemá šanci vyrovnat. Neskoumali jsme úplně proč, nekoukali jsme do toho bytecodu, ale myslíme si, že ten problém je v tom, že se vlastně JITuje trošku jiný kód, než vidíte v tom C-čku. Když v tom C-čku ten kompilátor opravdu zakompiluje tenhle ten výraz, tak může jako dopředu počítat s nějakýma cachema procesorů, dokáže to jako líp tam nasázet, když to tady ten kód v té Javě vlastně, všechny tyhle přístupy do pole, si vlastně přeloží na to, že ta Java při každém přístupu do pole kontroluje, jestli nejste mimo indexy toho pole. Takže se JITuje vlastně trošku jiný kód, přičemž ty kontroly těch indexů by neměly být jako tak horší, ale může vám to invalidovat nějaký cache na tom procesoru, který už v tom C-čku samozřejmě můžou být použitý a tím pádem opravdu na tyhle ty numerické výpočty to C-čko jako tím JITem porazit nejde. Na tenhle ten case, jo. Což já jsem nikdy předtím jako nevěděl, je to pro mě velký zjištění, že na tenhle ty, opravdu v tomhle tom numerickém kontextu je tam rozdíl. No takže tím pádem jediná možnost, co s tím udělat, opravdu jít po tom assembleru, jak říkal tamhle kolega, to znamená ten model nekompilovat do Javy, ale do C-čka rovnou. To znamená, když se na to tady podíváme, tak tohle je furt stejný, tady se nic nemění. Z té skaly zavoláme ten solver, řekneme, ať nám ten solver vyřeší nějaký ten jeden subsystém s tím jedním počátečním initial guessem. No a ten solver pak, jako samozřejmě, jak jsem říkal, třeba 10 000x volá ten subsystém, tu cost funkci, ale ta už je GCCčkem zakompilovaná. Tím pádem je to opravdu, to znamená, uděláte to tak, že to, co jste předtím kompilovali do javského bytecodu, zkompilujete do GCCčka, vypadne vám nějaká SO modul, ten si dynamicky načtete do toho Cčkového procesu, tím dostanete do ruky nějakou funkci, kterou můžete volat a je to v rámci jednoho. Takže opravdu nakonec skončíte u toho, že ten model máte v tom assembleru. Ačkoliv v Javě ho máte taky v assembleru, ale je prostě výrazně složitější, takže je pomalejší. Jo, já si myslím, že to je docela zajímavý přístup, když potřebujete nějaký jako aplikace, které mají dobrou response na takhle složitý problémy třeba, protože typicky tyhle numerické řešení vám nevadí, když běžejí, já nevím, 10 minut jo, nebo 5 minut. A když potřebujete, jako, aby ty uživatelé s tím mohli fungovat nebo interagovat takhle interaktivně, tak si myslím, že tohle je jako docela zajímavý trik, jak to zrychlit. Prostě cost funkci, pokud ji můžu nějak vyjádřit s kompilovatelným kódem, tak ji prostě zkompilovat a načíst. Tak, co se s tím dá ještě dál dělat, zrychlovat? Tak, nebo takhle, máte ještě někdo dotaz k tomuhle tomu? Už se blížíme k závěru, tak abych to nějak... Jestli vás něco napadá ještě takhle v průběhu. Aha. Jo. No, my jsme ten Fortran neskoušeli proto, že on byl jako výchozí implementace v tom Pythonu, který jsme původně použili. Tam byl ten Fortran, tam byla opravdu to, že naimplementovaná ta referenční implementace toho solveru, který jsme používali, Hybrid Pavel.doclex solver. A
ona konvergovala opravdu pomalejc než ten GSL solver. Takže proto jsme ten Fortran neskoušeli, protože vlastně už z toho Pythonu jsme zjistili, že byl v tomhle případě pomalejší. Takže jsme vzali tu GSL knihovnu, která, jak jsem říkal, ona byla rychlejší i v celkovém čase, ale i v počtu iterací, v té rychlosti, té konvergence, to bylo rychlejší. Takže proto jsme zvolili, myslím si, že ta GSL knihovna je pořád i jako aktivně vyvíjená a že má tyhle ty numerické algoritmy jako dobře vyřešený. Jsou tam i solvery pro ty, jak se to řekne, ordinary differential equations, diferenciální rovnice. Takže skončili jsme o to, že ta GSL knihovna nám vyhovuje nejvíc. No. Takhle. No, ještě nějaký dotaz? Tak jo, takže tak teď se zeptám já vás teda, tak co si teda myslíte, že by se dalo dál na tomhle s tom zrychlit? Už jsme si to vlastně asi říkali na začátku, ale co tam teda teďka může být ještě ten bottleneck? Co tam zůstává? Kdo si pamatuje, co tam zůstává za bottleneck z toho začátku? Mapreduce, no. Mapreduce tam zůstává jako bottleneck. Vy byste totiž potřebovali dvě věci ještě od toho Mapreduce. Vy byste jednak potřebovali, aby teda, ačkoliv tenhle solver už je hodně rychlý, tak stejně se může stát, nebo optimálně byste chtěli vzít tyhle ty initial guessy a rozdělit je jako s pomocí jedné síťové komunikace, rozdělit na ty tři uzly. To znamená, když tady máte, řekněme, 300 initial guesses, tak každému tomu worker uzlu dát 100 initial guesses. A ve chvíli, kdy jakýkoliv z těch solverů najde to řešení, tak ten výpočet utnout. Takže to je jedna věc. A druhou věc, co byste chtěli, aby si ty uzly dokázali třeba sdílet nejlepší řešení. Protože ono se ukazuje, že je lepší tu restart strategii, ten restart toho výpočtu, udělat z nějaký jako poblíž řešení, který je nejlepší. Ne úplně v tom bodu, kam to dokonvergovalo, v tom lokálním minimu, ale střelit někam vedle, někde kolem. A toto Mapreduce paradigma kde umí. Ono je jako jednoduchý, proto hodně rychle nasadíte, ale jakmile začnete po těch algoritmech chtít, aby dokázali spolu komunikovat, tak to nejde. Takže bylo by potřeba vzít nějaký paradigma, který je dobrý pro tenhle ten dataless computing, nebo obecně pro to HPC, jak se tomu dřív říkalo, než přišel Mapreduce, tak znáte asi tady z FITu knihovnu MPI třeba, což jsou knihovny právě pro ten HPC a jsou i jako tendence najít nějaký jako směr konvergence těchhle z těch dvou paradigmatu, jo, prostě furt je tady ten svět toho high performance computingu na MPI, na C-čkových klastrech, kde se řeší třeba velké maticové výpočty a pak je tady tenhle svět big data computingu, kde se jede Mapreduce, JVM. Ty světy jsou tak jako oddělený a není framework, který by to jako spojoval. A my jsme ten Mapreduce použili, protože to je nejjednodušší možnost, ale když pak chcete to takhle optimalizovat opravdu na nízký latence, tak ten Mapreduce přestane dostačovat. Proto je potřeba se kouknout po nějaké alternativě. A funguje docela, co jsme teda, nemáme to ještě jako naimplementovaný, ale už jsme s ním začali experimentovat, tak je tenhle ten framework. Jmenuje se Ignite. A ten právě nabízí jednak teda Mapreduce taky, ale nebude samozřejmě ten Mapreduce tak jednoduše použitelný, ale nabízí vám se trošku dostat hloubš do té paralelizace a trošku si s ním mít možnost jako víc si nakonfigurovat. Takže třeba dokážete tam udělat nějakou komunikaci mezi uzly pomocí nějakých sdílených datových struktur. Má to třeba sdílenou distribuovanou frontu, do které můžete třeba pushovat vlastně nejlepší nalezené výsledky. A můžete z každého toho výpočetního uzlu z té fronty jenom zobat, jestli už se náhodou nenašlo řešení. Dá se signálovat přes tuhle tu vlastně sdílenou frontu naimplementujete spoustu věcí. Můžete do té fronty dát zprávu vlastně, že jste nalezli nejlepší řešení a že se má skončit. Dokážete ten výpočet jako líp kontrolovat. Takže Apache Ignite doporučuju, pokud budete chtít jako ladit na nějakým javovským výpočtu, začněte s tím Mapreduce, to je vždycky nejlepší, ale pokud vám to přestane dostačovat, tak je třeba dobrý zkusit takovýhle framework. Takže když si zapamatujete Apache Ignite,
Myslím si, že se to bude hodit. Jediný, co jako je na tom frameworku takový zvláštní, že je o tom takový docela ticho, třeba na Stack Overflow. Což jako nebývá. No, že když ty frameworky, jako, tak jako jedna možnost taková optimistická, že to prostě funguje, ale to není úplně realistický, takže asi tam bude nějaký catch, ale opravdu pro prototypy, co jsme dělali, tak fungují fakt dobře na tom. A mají tam až jako ad absurdum naimplementovaný ty abstrakce, takže třeba mají vlastně abstrakci nad, nebo mají vlastně paralelní implementaci distribuovanou javovského fork join poolu. A to vlastně znamená, že vy, když v Javě napíšete nějaký algoritmus pomocí features, pomocí futures vlastně jakoby knihovny, to je něco jako async await třeba v tom vlastně v netu, tak jenom vyměníte tenhle ten execution kontext a mělo by vám najednou ten výpočet fungovat jako nad velkým klastrem. Čemuž já teda nevěřím, že úplně je ten správný krok, to už mě přijde, že to zase vyhnali jako na druhou stranu spektra, ale co je prostě dobrý si uvědomit, je, že opravdu mají možnost komunikovat mezi těmi výpočetními uzly, mají distribuovanou třeba frontu, distribuované zámky, které můžete sdílet na tom klastru. To jsou prostě primitiva, ze kterých už postavíte jako solidní distribuovaný výpočet. No pomocí toho se dá udělat ta early termination, pokud se teda najde dostatečně dobrý řešení. A dají se samozřejmě řešit ordinary differential equations, to už teda nemá být tady pod tím paradigmatem, to má být odsazený tady. No a pak ještě jedna taková zajímavost, co se dá udělat, kdybyste obecně řešili systémy rovnic, tak vlastně řešení, které vyhrávají, oni se v tom dělají soutěže, jako v solverech, jo, jaký jsou nejlepší solvery na řešení rovnic. Tak to není náš nápad, ale my jsme se tím inspirovali, chtěli jsme to zaimplementovat, ale zjistili jsme, že to nepotřebujeme, protože víme, že na tu naši doménu funguje tenhle ten jeden solver, který jsme používali nejlíp. Ale obecně nejlepší solvery jsou takový, který vlastně na základě nějakých vlastností toho systému rovnic naučí model machine learningový, který dokáže vybrat ten nejlepší server pro tu danou situaci. Takže když dokážete sesbírat spoustu soustav rovnic, tak dokážete na tom potom naučit model, který vám řekne, teď použij tenhle solver. Třeba nějaký jednoduchý newtonovský solver. Teď použij tenhle ten třeba hybrid power lag solver, co jsme používali my. Takže to je jako možnost nějaká do budoucna. A kdybych to měl teda shrnout, už nám to trvá hodinu a čtvrt, takže už budeme končit. Já si myslím, že je důležitý je si z toho vzít, že MapReduce není samospásný. Teďka všichni prostě všechno cpou do MapReduceu. Může to přestat stačit a je potřeba se kouknout po nějakých alternativách. Třeba ten Apache Ignite vypadá zajímavě. Myslím si, že je důležitý si uvědomit, jak silná může být language interoperability. Pokud někdo děláte software engineering, tak si myslím, že to je dobrý ESO v rukávu, protože chcete vždycky začít s nějakým jazykem, který je vhodný na ten daný kontext, nasadit co nejrychleji funkční prototyp a pak optimalizovat ty věci, které potřebujete a klidně si na ně půjčit nějaký jiný jazyky a prostě to zaintegrovat. Ta integrace nikdy není zadarmo, vždycky počítejte s tím, že to bude složitější, ale když to prošlápnete tu cestu, tak je to jako silný toolbox. No a pak pro mě velký learning je, že ten javovský JIT na tyhle ty numerické výpočty se tomu C-čku prostě nevyrovná. Což je taky dobrý, když budete někdy ladit opravdu nějaké numerické výpočty, tak je dobrý si zamyslet nad tím, jestli tu numeriku nenapsat C-čku a přes třeba to JNI, Java Native Interface, co jsme si tady ukazovali, to zaintegrovat. Tak. No a pak tady máme ještě jednu věc, jak jsem říkal na začátku, připravujeme tenhle ten předmět, takže pokud by vás někoho zajímalo, jak paralyzovat machine learningové algoritmy, tak příští semestr bude MIDDM, Distributed Data Mining. Bude to teda pro jednu paralelku, jak jsem říkal, ale když to stihnete včas, tak se můžete zapsat.
Tak a teďka už teda dotazy nějaký, případně diskuze. Já bych byl rád, kdybyste mě dali feedback na tu přednášku. Kdybyste si obsali tenhle ten link, nemělo by, je to asi 5 otázek, 300 jsou zaklikávací, takže mělo by to být, já nevím, na 2 minutky to vyplnit. Takže když si fotíte nebo opíšete, mohl jsem tam na QR kód, to mě nenapadlo, to by bylo lepší příště. Když si vyfotíte tenhle ten link, tak budu rád za jakoukoliv kritiku, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo a tak. A teď už teda, jestli máte nějaké dotazy nebo případně diskuze, tak ring volný. Všechno jasný. Tak jo, tak v tom případě vám děkuji za pozornost a zase třeba někdy příště na nějakém informatickém večeru nebo jinde.